Kickstarter k odstartování pátého dostihu dnešního dostihového odpoledne ceny televize Praha TV na 1670 metrů autostart. V první řadě Ilči, Missy, Frajerka, Missy, Barunka, Missy, True Love of a Glory Cup. V druhé řadě Easy Winner, Belsovák, Andela Limer, Jumbo a Vinius Cup. Cena televize Praha byla odstartována. V momentě startu zachyboval Jumbo, v tuto chvíli chybující Belsováš. V čele dostihu je krátce po startu, doby, kdy koni jdou do prvního oblouku. Barunka Missy z nížku True Love Off, to je vedoucí dvojice. Následuje Frajerka Missy, dále Glory Cup. Belsováš je diskvalifikován. Koně jdou poprvé do prostoru cílové rovinky na vnitřní bariéře. Je to Barunka Missy, ve druhé stopě True Love Off. Tato dvojice jde hlava hlava, v tuto chvíli se více dopředu dostává True Love Off. Kůň číslo jedna Ilči Missy cvála a je diskvalifikován, v tuto chvíli cvála Easy Winner. Koně tedy v závěrečném okruhu. V čele dostihu je v tuto chvíli True Love Off. Kůň číslo 6 Easy Winner byl diskvalifikován. Takže už máme 3 diskvalifikace na vedoucí pozici True Love Off. Mikola Wolf toto svého svěřence posunul na vnitřní bariéru, takže v tuto chvíli musí obíhat Barunka Missy s Ondřejem Kozlem a opět v tuto chvíli o půl délky vpřed a Barunka Missy zhruba o dvě délky před True Love Off na třetí pozici Frajerka Missy, dále následuje Vinius Cup a R.D. Landemer zacválal a cválá na konci protilehlé rovinky. R.D. Landemer je diskvalifikován, koně jdou do prostoru cílové rovinky, v čele dostihuje Barunka Missy ze staje OK s Ondřejem Kozlem na druhé pozici True Love Off s Mikulou Wolfem a třetí Frajerka Missy s Jaroslavem Dobrovolným. Koně v cílové rovince a zatím to vypadá na vítězství koně číslo 3 Barunka Missy s Ondřejem Kozlem. Barunka Missy prohlédá cílem jako první, na druhém místě True Love Off, na třetí pozici Frajerka Missy dále proběhne a dostih dokončí Vinius Cup, Glory Cup a dále už diskvalifikování koně. Ještě Jumbo je posledním koněm, který nebyl diskvalifikován a proběhl prostorem cíle. To byl trochu divoký průběh dnešního pátého dostihu ceny televize Praha TV na 1670 metrů autostart. Viděli jsme vítězství koně číslo 3 Barunka Missy, čtyřleté hnědky ze staje OK v soutěži se svým trenérem Ondřejem Kozlem.